Bůh vám žehnej, kdo jste ještě z Ostravy, Bůh vám žehnej. Že my už se neoznačujeme Brno, Ostrava, ale my jsme děti Boží. A kdo jste tady noví, tak buďte požehnaní, buďte vítaní na tomto místě. Takže začneme, dáme tak 2 chvály na rozehřátí a potom budou kázat, potom budou 2 kázání, pak bude na chviličku přestávka na občerstvení a pak bude večerní služba. Takže začneme tuto konferenci. Já poprosím Lucku, bo mám požehnaný hlas, ať se pomodlí, potom dáme chvály. Amen. Haleluja. Pojďme, církev, pozvedneme svoje ruce k Hospodinu. Přišli jsme na konferenci načerpat, napít se vody živé, tak pojďme chválit našeho Pána. Otče svatý, Pane, my tě chválíme, Bože, na tomto místě. Otče svatý, my jsme, Pane, zde, Pane, přišli, Pane, dnes, Bože, tě chválit. Otče svatý, my jsme přišli, Pane, nejenom, Pane, zvedat svoje ruce, ale i naše srdce, Otče. My, Pane, pozvedáváme, Pane, svoje srdce, Otče, k Tobě, svatý. Vítáme tě, Pane, na tomto místě, Pane, převezmi nadvládu, autoritu, Pane, na celé této službě, Pane, na celé této konferenci, Otče. Otče svatý, my tě vítáme, Duchu svatý, aby ty si konal, Pane, aby ty si jedno, Pane, s každým dnes, Pane, na tomto místě, Otče. Duchu svatý, my se ti podáváme, aby ty si konal a jednal na této službě tak, jako chceš ty, Pane. Vítaný jsi, Pane, mezi nás, Pane. Chválíme tě, Otče nebeský, můj milovaný Otče. Haleluja, Pane, zdáváme ti chválu a slávu, Pane. Děkujeme ti, Ježíši, za to, Pane, že ty jsi vítaný na tomto místě, Duchu svatý. Vítáme tě, Ježíši. Haleluja, Pane, chválíme tě, Otče. V mocné jméno Ježíš. Amen. Haleluja. Haleluja. Sláva tobě, Ježíš. Lebo ťa milujem, teba ťa duchu a pravdu.
Haleluja. Pojďme vyznávat. Já jsem to, co říká Boží slovo, a mám vše, co říká Boží slovo, a mohu dělat vše, co říká Boží slovo. No já jsem to, co říká Boží slovo, a mám vše, co říká Boží slovo, a mohu dělat vše, co říká Boží slovo. Každé zaslíbení mě patří. Každé zaslíbení mě patří. Každé zaslíbení mě patří. Každé zaslíbení mě patří. Já věřím v zázraky, já věřím v uzdravení. Ano, já jsem to, co říká Boží slovo. Já věřím v zázraky, já věřím v uzdravení. Ano, já jsem to, co říká Boží slovo. Já jsem to, co říká Boží slovo, a mám vše, co říká Boží slovo, a mohu dělat vše, co říká Boží slovo. Já jsem to, co říká Boží slovo, a mám vše, co říká Boží slovo, a mohu dělat vše, co říká Boží slovo. Každé zaslíbení komu patří? Boží malej. Každé zaslíbení mě patří. Každé zaslíbení mě patří. Každé zaslíbení mě patří. Já věřím v zázraky, já věřím v uzdravení. Ano, já jsem to, co říká Boží slovo. Já věřím v zázraky, já věřím v uzdravení. Ano, já jsem to, co říká Boží slovo. Já věřím v zázraky, já věřím v uzdravení. Ano, já jsem to, co říká Boží slovo. Já věřím v zázraky, já věřím v uzdravení. Ano, já jsem to, co říká Boží slovo. Já jsem to, co říká Boží slovo, a mám vše, co říká Boží slovo, a mohu dělat vše, co říká Boží slovo. Já jsem to, co říká Boží slovo, a mám vše, co říká Boží slovo, a mohu dělat vše, co říká Boží slovo. Zaslíbení mě patří. Každé zaslíbení mě patří. Každé zaslíbení mě patří. Každé zaslíbení mě patří. Já věřím v zázraky, já věřím v uzdravení. Ano, já jsem to, co říká Boží slovo. Já věřím v zázraky, já věřím v uzdravení. Ano, já jsem to, co říká Boží slovo. Haleluja, sláva tobě, Ježíši. Děkujeme moc, chvaliči. Udělej ještě jednu věc, uvolní požehnání kolem sebe.
Řekni, jsem rád, že jsi rádi na této konferenci. Jsem rád. Řekni to někomu, že jsem rád, že jsi tady na této konferenci. Je dobré vidět, že konference je dobré místo, kde se můžeme scházet. Amen. Amen. Sláva Ježíš. Je dobré místo, kde se můžeme scházet a můžeme mít dobrý čas s naším Bohem a taky my spolu. Amen. Já ti řeknu jedno takové, pro tebe už to není tajemství, ale jenom je dobré, aby jsme jako křesťané si to uvědomili. Někdy na to zapomínáme a někdy je potřeba si to připomenout. Nejenom na konferencích, ale celkově ve svém životě je třeba si připomínat jednu věc. Já dneska ráno, když jsem vstal, tak jsem na to myslel a říkal jsem si, Bože, jsem tak vděčný, že jsi mě spojil tady s Rudou a s dalšíma s váma, ale jednu věc, takovou nejdůležitější, víš o tom, že jsme byli povoláni do společenství s Otcem, Synem a Duchem Svatým? Toto je Boží vůle, aby jsme měli společenství mezi sebou. Otec, Syn a Duch Svatý. A když jsi v tomto společenství, tak neexistuje, aby jsme zůstali stejní. Takže věřím, že toto nás ovlivňuje, to společenství Otce, Syna a Ducha Svatého. My jsme spolu v jeho přítomnosti, v jeho blízkosti a toto my všichni potřebujeme. Amen, církev. Super. Požehnání, Jardo. Já tě vidím. Aleluja. Dobré, takže budou kázat dva kazatele. Bude vlastně kázat Renda a potom bude kázat pastor Honza. Ale já bych chtěl na začátek něco říct. Vyzval Honzi, přijď sem ke mně. Aby jsme ukončili ty všechny lži a všechny ty pomluvy a všechny takové věci, které se dějou teď kolem toho. Není pravda, že jsme se pobili, vidíš, jsme normální, pohádat jsme se pohádali, ale usmířili jsme se, protože my rozumíme, co to je, mít v srdci neodpuštění, my nechceme se nechat ďáblem zastavovat, tak prosím, ani vy se nenechte zastavovat tím, že budete mít v srdci takové postoje. Náš boj není proti tělu, ani krvi, ale proti nadzemským mocnostem a duchům zla, proti satanovi a jeho démonům. Takže pokud jste se ještě nepohádali, nebojte, možná to přijde. Takže chci oznámit, že jsme se pohádali, ale máme se rádi. Odpustili jsme si, uvědomili jsme si, že to je blbost se hádat, že jak je napsáno, hněvem Boží spravedlnost neprosadíš, takže jsme si to uvědomili. Já Honzu mám rád, odpustil jsem mu ze srdce. Protože určitě bych ho nepozval na konferenci a určitě bych ho takhle nedržel, ale říkám, já jsem člověk, který si nechová ve svém srdci žádnou hořkost ani nenávist. Já rozumím těmto věcem, ani nemám o to zájem dát ďáblu prostor, takže prosím všechny křesťané i na živé vysílání, prosím, modlete se za nás, žehnejte nás, nebuďte proti nám, ani my nejsme proti vám, my se máme rádi. Amen. Nevím, jak ty, Honzo, chceš. Určitě, já jsem rád, že jsem tu na tomto místě a tak, jak říkal vlastně pastor Pavel, že jsme se nějak pohádali, trošku jsme se pohádali, ale víte co, jsme pastoři, kdy víme, co je správné a co je dobré. Amen. A to je to, že si máme odpustit. Takže my jsme si odpustili, já jsem rád, že jsem dneska tady a že jsme ukázali všem vlastně, že to možná trvalo nějaký den, ale dneska jsme prostě jiného srdce, jiného smýšlení a chceme bojovat dobrý boj víry a nenecháme se ďáblem zastavit, protože ano, nechali jsme se možná unést ďáblovým svodem, ale já chci dneska prostě dál sloužit Pánu, amen. Chci sloužit s Pavlem, prostě chci sloužit s celou křesťanskou misí prostě a to, k čemu nás Pán povolal, to chceme dělat. Takže Pavel, já ti taky odpouštím a všem, prostě, co byli do toho zainteresovaní, prostě chceme jít dál, prostě a věřím, že Pán to dneska jenom potvrdí, požehná ten čas. Já dneska nebudu kázat, jenom jsem vám chtěl říct takové zjevení. Ona církev potřebuje zjevení o tom, že nehledejte dokonalé pastory. Hledejte dokonalého Boha. Amen. Protože říkám vám teďkom zjevení, že se stále učím. Stále se učím, jak žít v Božím království, jak být služebníkem, jak být pastorem, jak být manželem a já nevím co všechno. Neřekl jsem nikdy, že už jsem v tom 100%, učíme se to. Ano, je to pravda, toto nezakrývám, děláme chyby. Ale věřím, že v čem je moc a v čem je síla, když by všichni služebníci jsme udělali jednu věc, si to uvědomili a činili pokání. Protože nevěřím, že někdo nespadne nebo neudělá nějakou pitomost.
Ale co je důležité, a věřím, o co jde Bohu, aby jsme si uvědomili, že je tady milost pokání. Aby jsme nešli tím špatným směrem, ale tím správným směrem, tím božím směrem. A toto žehnám všem, kteří, nevím, někde zakopnou, něco udělají, aby znova se pozvedli, ale v tom správném, v tom božím. Ne ve své síle, ale v tom božím. Amen? Dobré, církev. Takže máme tady takového požehnaného božího muže. Nemusí být pastor na to, aby byl dobrý kazatel. Nikde není napsané, že polníku, aby si byl dobrý kazatel, nebo co, musíš být pastor a musíš mít nějakou takovou... Ne. Je to věrný boží muž. Slouží vlastně v Mítě a v Focni. 2 místa vlastně slouží. A vlastně slouží tam, já tam jezdím na ty služby. A zatím říkám, není jakoby, že oficiálně, že pastor ustanovený, ale on tu pastorační práci už dávno dělá. A jsem za něho moc rád, že mi tam pomáhá na tom místě vlastně, že tam slouží s manželkou věrně a i s dalšími, tady s boží rodinou, z Míta. A jsem za ně moc rád. Je to pomoc, když můžeš vědět, že to boží dílo na druhé straně funguje a nemusíš být s proměnutím za zadkem tím lidma, protože my nejsme policajti, aby jsme stáli za zadkem, ale toto všechno ani není na papíře, že napíšete si nějakou smlouvu mezi sebou, ani toto nevěřím. Věřím v to, že to musí být ve tvém srdci. Že to je ten vztah mezi náma dvouma, kdy já věřím tobě, ty věříš mě. A nemusí ti stát za zadkem. A věřím, že toto máme s Renkem, takový vztah, že vlastně, když cokoliv je, zavolá mi, ale říkám znova, jsem s vás požehnaný a jsem vděčný za to, že jste věrní v Mítě, i když jsou to těžké věci někdy, rozumím. Ale jste tady, milujeme vás, modlíme se za vás a věřím, že si přinese slovo od Pána pro mě. Já jsem dneska připravený přijímat a s radostí budu přijímat dneska Boží slovo. Všichni očekávání církev. Takže pojďme přivítat bratra Renka. Pojďme své srdce. Ty máš vodu, nebo kdyby jste neměli, tak je potky. No? Bůh vám poženej všem církev, pokoj Boží. Amen. Já jsem tak poprvé na konferenci mezi... Ale to, co Bůh dal do mého srdce, věřím, že to bude i pro vás poženání. Že Boží slovo je silné a mocné, proniká až do rozhraní morku kosti a zkoumá naše myšlenky, postoje. Proto je důležité ho číst, jíst, pít a taky střebávat. Já se ještě pomodlím, než půjdu do Božího slova. Otče milovaný, chválím tě, zádám ti slávu a chválu na tomto místě, Pane. A děkuji ti, že můžu být, Pane, tu, Králi svatý. Používej si moje srdce, Pane, moje ústa k tomu Duchu svatý milovaný. Ujmi se mě, dělej si se mnou, co chceš a mluv, co ty máš na srdci právě teď, aktuálně v nebesích, Pane. A se modlím, aby každá myšlenka, která se nechce podřídit Bohu, aby se podřídila v jméně Ježíš, aby každá zdorovitost padla v jméně Ježíš, aby přišlo uši a srdce k poslušnosti a poddajnosti v Kristu Ježíši. V jméně Ježíš. Amen. Aleluja. Tak, já tu mám něco připraveného a musím si to chvilku najít. Jenom chci se zeptat, máte nějaký strachy, nějaké obavy? Nikdo se nebojí ničeho? Tak kolik z vás se něčeho bojí? Každý ten boj a strach má jméno. Víte to? Má jméno? Váš strach? Haleluja. Tam musíme to jméno změnit. Musíme ho zničit dneska. Musíme to proměnit. Haleluja. Takže budeme, já si to jenom najdu. Chvilku strpení. Haleluja. Svatý. Je to 5. Mojžíšova, Deuteronomium, 1. kapitola a vezmu to od 19. verše. Tam Bůh vyslal, řekl Mojžíšovi, povolej mi předáky a vyšli na prozkoumání zemi. A on je teda povolal, vyslal je a řekl, buďte tam 40 dní a zkoumejte, co tam je v té zemi. Jaká tam je úroda, jaký tam jsou lidi.
co mají za charakter, jaký mají postoje ty lidi, jaká tam je zem, jaký tam je ovoce, zkoumejte to a přineste nám z těch ovoců sem, jako důkaz, co to je za zem, jestli tam může mít. No a oni šli a oni vyšli. Jenže oni, když se vrátili, já to budu chvilku číst vezmeme to, pošleme před sebou muže. A vydali se na cestu a vstoupili do pohoří, přišli o 24. Vydali se na cestu a přišli na cestu, vstoupali do pohoří a přišli do údolí Eskotu. Prozkoumali tu zem a vzali s sebou ovoce té země. Zanesli to zemi, kterou nám dává Hospodin, náš Bůh, je dobrá. Nechtěli jste však vytáhnout a spírali jste se. Tam ty, co vyšli, ty průzkumníci, ty předáci, oni, když tam prošli, tak něco přinesli, ale dostali tam strach, z těch lidí dostali strach. A věděli, že tam je Bohem zaslíbená země, která oplývá medem a mlékem. Věděli to, ale víte co? Oni tam nepřinesli dobrou zprávu lidu. Nepřinesl ani jeden dobrou zprávu. Jediný, kdo tam byl dobrý, který byl odvážný, byl Jozua a byl Káleb. Který je ještě přemlouvali k tomu, že je porazíme, nebo Hospodin náš Bůh bude před náma a za náma a sprovede nás tím vším. Ale oni přinesli takový strach na ten lid, že všichni začali bedákat, křičet, plakat a skřípat zubama, protože se báli. A tady začali reptat proti Bohu, proti Mojžíšovi a začali říkat o 27. Reptali jste všichni, měli nenávist a vedli na nás Egypťany země, aby nás vydali do rukou Emorojců, vyhladili nás, kam táhneme naši bratři. Oslavovali naše srdce slavo, jemu tam byla větší většina, než tam jsou. Jsou tam, viděli jsme tam dokonce i Anákovce, potomky. Na tom jsem řekl, nemějte strach, nebojte se jich. Hospodin náš Bůh, který jde před náma, on bude bojovat za vás. Tak chci teď trošku se podívat do Egypta, protože v Egyptě tam viděli veliký zástupy a veliký boje, který Bůh tam bojoval za ním a viděli tam velký zázraky, které jsme neviděli, my jsme je neviděli, jenom jsme o nich četli. Co se předává z generace na generaci skrze Boží slovo a oni tam viděli všechno to, co Bůh dělal, ale víte co, oni z něj takovou bázeň a strach neměli. Oni neměli strach a bázeň před Hospodinem, ale měli strach z lidí, z nějakých obrů a nákovců. Že celou tu pospolitost tak je s těma slovama dali dolů, že byli skleslí, strachovali, plakali, naříkali, brečeli. A Bůh, když viděl, že takhle jsou proti Mojžíši a proti Bohu, tak musel zakročit. On řekl, půjdete zpátky do moře, k moři, vydáte se na cestu a budete tam. A oni na to odpověděli, řešili jsme proti Hospodinu a vytáhli druhý den, ale Bůh, Hospodin s nima už nebyl v tom. Já jsem nad tím přemýšlel, co to znamená, protože Boží muž říká, nedělejte věci pro Boha bez Boha. A já jsem tady si tak říkám, je tohle to slovo, tady to. Protože Bůh řekl, jděte, ale oni nešli ten pravý čas. Reptali, měli strach, měli boje mezi sebou, nebyli zjednoceni, ale na to řekli, já to přečtu. Na to jste mi odpověděli. Řešili jste proti Hospodinu, vytáhneme a budeme bojovat, jak přikázal Hospodin, náš Bůh. Připásali se meči, každý své válečné zbraně a lehkomyslně jste vytáhli do boje. Hospodin mi řekl, netáhněte, nebojujte, že nejsem uprostřed vás, ať jste poráženi od svých
nepřátel nejste. Mluvil jsem vám, ale neposlouchali jste. Zepřeli jste se Hospodinovi příkazu a jednali jste povýšeně. Vytáhli jste do pohoří Emeroců a seděli jste o něm pohoří, vytáhli jste proti pronásledovatelům. No všichni ty pronásledovali je, rozprášili, pobíjeli všude, protože Bůh uprostřed nich nebyl s nima. Tak tohle se mělo porozumění, že dobře, nedělej věci pro Boha bez Boha, protože je to tak, my někdy děláme věci takové, že když Bůh nám říká něco, poslouchej dobře. Já nevěřím tomu, že Bůh vám nemluví. Mluví ke každému Bůh, je tak? Máme Ducha Svatého, který máme zaslíbení. Máme zaslíbení, který je nám dáno. Musíte jít se mnou teďko, necháme tady Izraelce, ale půjdeme do Efeským, první kapitola. Efeským. Oni neměli Ducha Svatého, to víte, ne? Že neměli Ducha Svatého. Ale tady už nám něco požehnal Bůh. Bůh Otec nás požehnal, já to přečtu, od 3. verše. Požehnaný Bůh Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nás požehnal veškerým duchovním požehnáním. Ještě jedno to přečtu. Požehnaný Bůh Otec, který nás požehnal v Ježíši Kristu, už nás požehnal. Už nás požehnal. Tam není napsáno, že nás požehná. A někteří z nás čekají a modlí se, až to Bůh udělá, až mi Bůh řekne, až já se budu modlit a budu čekat na Pána, ale on čeká stále na tebe, Pán Bůh. Až co uděláš ty s tím slovem. Protože to je jedno z náboženství, které mě chtělo zastavit, tak jsem se modlil tak špatně a myslel jsem, že Bůh bude dělat věci za mě, ale to tak nefunguje. Ani fungovat nebude. Dal ti slovo, dal ti jméno, dal ti autoritu, dal ti svého syna, dal ti svého ducha. Ale my jsme někdy leniví číst Boží slovo. Jsme tak unavení, že máme někdy 2 práce a jsme znechucení, jdem do slova a jen tak zlehkovážně čteme. Žádná obnova mysle, žádný nasycení, žádný papání Božího slova, žádný rozmýšlení. A když přijde, poslouchej, co se mi stalo. Já, co jsem začal číst o víře a tohle v posledních časech, tak najednou všichni doma nemocní, všichni nemocní, rýma, kašel, tam ty vole, švány, tak se jdu modlit. Ale ještě zhoršilo se to. Ale šel se Pán a Pán říká, přidej, nezastávej se, přidej a důvěřuj mi. Protože my někdy vidíme, že se to neděje hnedko, přestaneme se modlit. Ale ještě horší to bylo. A ti říkám, pokračuj dál ve vytrvání, v modlitbě a ve víře. Víru musíš mít každý z nás. Je nám dána, poslouchej. A když se mi stalo, že i na mě přišla taková zimnice z Říma, teďko dusení, kašel, že ty, já jsem na to, já jsem vzal tohle slovo, který jsem vám četl, a protože jsme požehnaní, vyvolení. Tady se píše v Efeský, že Bůh si nás přece vzal a vyvolil si nás k tomu, aby jsme byli království kněžstvo, k tomu, aby jsme chodili ve vítězství, aby jsme zaobírali každou zemi, kam kročí tvoje noha, aby jsme se nebáli, protože strach musíš porazit, každý strach. Máš strach o děti, máš strach o práci, přijde nemocné, jsem nemocný, mám strach, jdu doktory, hned prášky, hned to do sebe laduju. Haleluja. Hned to do sebe musím dát, ale víra tam žádná není. Amen. Víra tam žádná není. Předtím neměli všude lékárny, jak máme teďkom, že? Všude, jenom něco, hned tabletku dáváme dětem, nemáme víru. Tak já jsem musel pokárat svoji ženu, říkám, když se modlí, tak co tam děláš? Hnedko dáváš prášky. Však mi vytrvalo, modlím se. Počkej chvilku. Ale však je málo. No tak mi krade někdo víru tady. Vy nejste naštvaný, že to nevidíte, co nám zaslíbil Bůh?
Mě to pak mrzí, že jsem potom okradený, protože poslouchej něco ti řeknu. Když neumíš zdorovat rýmě, když na tebe přijde, jak potom chceš porazit rakovinu, když na tebe přijde? Jak? Čím? Jakou myslí? Jakou odvahou, jakou vírou? Musí se naučit porážet ty malé věci, aby tvoje víra rostla, aby si se spevnil. Haleluja. Něco vám poslouchej, tu se píše v Korinským 10, 5 až 3:5. A tohle si v srdci, můžeš si to napsat. A každou nadutost, která se staví proti poznání Boha, jemi podmaňují každou myšlenku poslušnosti v Kristu. Takže když přijde něco, šum, joj, nemůžu dýchat. Tak už vím, že je tlak od ďábla, už vím. Ne. Dám ti verš Římanům 8. Pojďme do Římanům 8. Tam je zákon ducha. Já ho stále vyhlašuju a stále se mluvím sobě. Zákon ducha, který tě Kristu Ježíši osvobodil od zákona hříchu a smrti, který porazil toto. A zároveň vím, že ta samá moc, vem si to k srdci, ta samá moc, která zcísila Ježíše Krista, přebývá v tobě. Přebývá v tobě. A mě to potom nejde na rozum. Tak když já jsem v Kristovi a on je ve mně, ta samá moc, plná síly moci, tak ze mě, na mě by neměla chodit nějaká choroba, ne? Ale je to boj tu v myšlence. A tady si musíš říct tenhle verš. Já ho tak dávám. Podmaňuji každou myšlenku, která říká, ne, ty to dostaneš. Ty to máš. Podávám pod slovo Boží. Že slovo Boží je pravdivé. Že je věrné. Amen. Že Bůh mě uzdravil, protože ranama Ježíše Krista jsme byli uzdraveni. Ne, že budeme uzdraveni. Izajáš 53. Je to tak? Amen. Takže tam jsme byli uzdraveni. Ale teď když já to cítím, na to vnímám, a mně se to děje a proč? No, tak čeká Bůh na tebe, až ty vezmeš tu víru, vezmeš to slovo a začneš se tím věnovat. A strávíš s Bohem více času, aby si měl to pochopení a porozumění, jak máš používat to myšlení. To není jenom na finance, na velké oblečení, jaký auto koupím, zlato, po věci tohoto materiálních věcí, protože většinou jsou křesťané naplněni tím, co budu dělat, co budu jíst, kam půjdu, co si obleču, jak to udělám. Ale když přijde něco takového těžkého na člověka, tak už potom volá pastorovi nebo někomu. Pastore, modli se. Ty máš víru. Ty máš víru. Pravdu? Dívej, Ježíš chodil po celém Izraeli a hledal víru v každém. Oni k němu šli už s vírou, že chtějí být uzdraveni. Oni měli víru, a když ne, tak on měl tu víru, že uzdravil. Že uzdravil, vysvobodil a dal jim. A řekl jim, jdi a už nevřeš. Ale ta sama víra je v tobě. Poslouchej, mnozí říká, já miluju Boha. Já ho miluju, ale slyšel jsem, i když ho milovali, tak ho zradili. Jak je to možné, když ho miluješ? A zradili ho. Jak ho můžou zradit? Lehkou vážností, že ho berou jen tak zlehka. Jen tak zlehka si ho vezmou. Proč o tom mluvím? Protože Bůh ti chce říct, ten tvůj strach, který máš, jak měli Egypťané. Jak měli z Egypta ty Izraelci, který je vyvedl Bůh, Hospodin, na poušť. Aby si porazil v sobě každý ten strach, který tě tlačí. Můžeš to mít, já nevím, o děti strach, o finance, amen. Strach z lidí, když tě někdo pošle někam. Amen. Ale poslouchej, dám ti jednu radu. Když k tobě promluvá Bůh, první rada, okamžitě ho poslechni. Amen. Okamžitě, amen. Ale dívej, co dělají křesťané. Musím se za to modlit. Co to znamená? Není to chyba někde?
musíš se za to modlit, ale Bůh ti řekl, co máš dělat. Ale já to tak ještě nevnímám. Já ještě nejsem tady vepředu. Já ještě nemám takový poznání. A jak chceš, aby Bůh se v tobě oslavil, když jsi neposlušný? No. Když Bůh promlouvá, tak jak řekl Izraelcům, jděte, zaberte tu zemi, běžte. Když ti řekne, poslouchej, Pán Ježíš je takovej, já nevím, jak on to dělá, ale někde dělá takový zázraky, že fakt nesmysl. Jo? Někomu potře bláto na oči, plivne na něj, bez se umyt. To je taky ne? A co když tobě řekne Ben něco a praští ho do hlavy a bude uzdravený? On tak někdy dělá. Zkouší tvoji víru, či to uděláš, či budeš poslušný. Když prostě říkám, já jsem měl tu zkušenost, poslouchej, je to už 8 let a ten skutek fakt lituju a mrzí mě. Pán mi řekl tak, běž na Čapkovskou a zavolej všichni lidi a zavolej toho, co je na vozíku. A já říkám, fakt mám je, Pane, chceš to ty, ďáble odejdi. Měl jsem strach. Ale on mi řekl přesně, co bude. Řekl, běž tam na Čapkovskou a výzví všichni. Řekl, dobře, uvidíme komu budeme sloužit. Jo? Já chci mluvit o víře, protože Bůh chce, aby jsme věřili. Bůh chce, protože bez víry se nemůžeme zalíbit Bohu, je tak? Není možné, aby jsme se ho líbili. My potřebujeme být bohabojní muži, kteří se nebojí, co nám řeknou lidi, co o nás napíšou, co si pomyslí. No, jestli na tohle koukáš, tak si už prohrál. Už předem si prohrál, jestli se na to díváš. Jestli tohle tě zastavují, co si pomyslí lidi, co o tobě řeknou, že jsi blázen pro Krista, no a chvála Bohu. Buď blázen. Buď blázen. Poslouchat Boha, když to nedává smysl. Amen. To je co? Když to nedává smysl. Víte, Bůh vám připravil předem skutky. Připravil vám mě, jak mě přišel, já jsem něj přišel, protože mě tam poslal a já jsem byl sám a on mi dával tu odvahu, tu sílu, říkám běž. A já jsem tam šel, ale nikomu se nic neřekl. Ale řeknu jasně, vem toho muže postavu do prostředí a budeme se modlit. Uvidíme, či víra a jaký Bůh uzdraví toho člověka. Pomodlíte se vy všichni a pak se pomodlím já. Jestli váš Bůh, ty ho věříte a říkáte, že věříte, tak ho zkusí a budeme mu sloužit. No jenže já jsem to neudělal, že? A celou tu dobu, tak 4 roky jsem toho litoval, činil jsem pokání z toho, mrzelo mě to. Víte proč? Protože jsem byl neposlušný. Neposlušný Bohu. Přišel jsem o zázrak, který Bůh chtěl udělat. Když zemřel ten člověk, než zemřel, tak jsem za ním byl v nemocnici, ale už bylo ten špatný čas, jak on řekl, běžte teď. Běžte teď. Proto vás vyzývám, bratři a sestry, když vám promlouvá Bůh, okamžitě poslechněte. Hned ho poslouchejte. Nevolejte bratrům, Bůh mi říká tohle. Mám to udělat? Čím díl to oddaluješ, ten čas odešel. Bůh má vyměřený čas pro nás. Haleluja. Poslouchat Boha, i když nevidíme osobní prospěch. To je co? I když v tom nevidíš nic, jakože že by si z toho získal, nebo že by si měl, nebo že by z toho něco bylo pro tebe, tak i přesto všechno ho poslouchej. Přesto všechno mu buď věrný. Protože možná si myslíš, že tě Bůh nevidí, ale Bůh tě vidí, on tě slyší. On ví, jak smýšlíš, jak usínáš, jak stáváš. On Bůh má. Úcta Hospodinu, čestnost, povinnost, upřímnost, odvaha, soucit. To jsem si všechno vypsal, aby jsem tento charakter uchovával a zaléval ho stále.
Amen. Být poslušný, věrný, oddaný, bohabojný, nebát se. Amen. A si říkám pak, když jsme páchali zlo v minulosti, ve starém čase, tak strach tam nebyl. Možná nebyl chlap, kterýho by se bál. Ale nerozuměl jsem, co je odvaha teďkom v Kristu Ježíši. Kdo je být bohabojný Boží muž, který se nebojí, který je odvážný a mluví směle, protože důvěřuje Hospodinu. Tak jako David. Autorita je to, že ty víš, kdo jsi. A komu sloužíš, komu patříš. Protože Bůh chce, aby jsme nebyli zbabělci, ale aby jsme byli zapáleni. Boží mužové jako Jozue, jako Kaleb, jako ten, který ví, kdo je v Kristu Ježíši. A my jsme nové stvoření v Kristu Ježíši. Jsme nové stvoření. Úplně nový druh. Jsme vyvoleni, povolani. Jsme požehnáni vším duchovním požehnáním, jak se píše ve Efeských. Protože Bůh si tě vyvolil. Bůh si tě předurčil. On si tě povolal. A když si tě povolal tomu, aby si chodil a kráčel v vítězství, ne s hlavou dolů, poražený, to má chodit ďábel. Amen. To má chodit ďábel. Jenom hledejme víru a oporu v Pánovi, ne v lidech. Ne v lidech. Důvěřuj svému Bohu celým svým srdcem. Nespolíhej se na svou rozumnost. Připáš si jeho slovo. Jako věnec, nech je ozdobou na tvé hlavě. A vidí si to na tabulku svého srdce. A buď mu většinou vždycky poslušný a pokorný. Protože my se většinou bojíme věcí, které přicházejí, ale strach z Boha nemáme. Tu bázeň, ten respekt, tu úctu, který on vyžaduje. On říká neustále, neboj se, vždyť jsem s tebou. Nerozlížej se úzkostí, jsem tvůj Bůh, dodám ti odvahu. Pomocí ti budu a budu tě podpírat pravici se spravedlnosti. Buď vždycky spravedlivý. Ve všech směrech, ve financích, v rodině, kde jsi v práci, buď vždycky spravedlivý. Odvážný, smělý. Buď dobrý rybář. Buď dobrý rybář. Měj vždycky dobré náhnady, když házíš tu náhnadu. Aby si zachytil a už nepustil, aby nikam nevyskočil. Aleluja, uvidíme zítra. Přečtu něco. Židům 13:5. Strašně je Bůh v kruhu svatých, nesmírný budící bázeň všech kolem sebe. Strašně je Bůh v kruhu svatých, nesmírný budící bázeň. Zjevuje Boží přítomnost, nenaleze pouze tam, kde se poslouchají, to je důležité. Zjevenou Boží přítomnost nenaleznete tam, kde se k Bohu přistupuje maximální úctou. Nenajdeš ho tam, kde ho lidi neuctívají, kde si ho neváží. Židům 13:5? Ano. Je tady psané z Židům 13:5 a Žálm 139. A jo, Žálm, omlouvám se, Žálm 89:8. Děkuji. Já jsem to viděl vrchem. To tam je. Je to tam. On je dobrý Bůh. Amen. On je dobrý Bůh. Víte, mě taky pomohl, taky mě vysvobodil. Taky mě vzal z blata a dal mi nový život, nový charakter. Ale pokud nebudeme číst, nebudeme zachovávat jeho slovo, ty myšlenky to všechno pomine a naše přirozenost musíš dovolit Bohu, aby tvůj charakter, to je smýšlení, který šlo od dětství, co do tebe zaselo, aby to odešlo, aby se z toho vzdal. Aby se neviděl jako Roma, ale aby se viděl, jak říkají tady, my jsme Boží vyvolený národ. Amen. Boží vyvolený lid. Amen. My jsme království kněstvo, který už nekouká doprava, doleva, to jaký je, ale jsme tím, který jsme v Kristu Ježíši. Amen. Jsme milovaní, Boží děti, který Bůh miluje, který zachraňuje a vykupuje a dává vždycky čerstvou manu z nebe. Na každý den má pro tebe připravené život.
svobodu, pokoj. Má to tam pro tebe. Jenom se nedívej kolem tebe, ale dívej se stále na něj. Mnozí lidí mluví hlouposti. Víš co? Když slyšíš ty hlouposti, vypínej telefon. Nebo se odděl, nehá si bordel do svých myšlenek, do svého života. Protože pak tam zůstane a pak nevíš, co se děje, nejsi v duchu, jsi v těle. A je to všechno o nové mysle, jak ty přemýšlíš, jak ty chápeš tomu všemu. Protože ta mysl je psáno, že máme, co máme? Ale my už máme mysl Kristovu. A takový je, jaký je on, jsme i my na tomto země, protože Bůh se na nás nedívá, jak my vypadáme, ale dívá se skrze Ježíše na nás. Že svého syna se na nás dívá, skrze ducha, který je v nás. Duch Hospodinův přebývá v tobě, bratře, sestro, a žije v tobě. Dává ti sílu a naděj, dává ti odpočinek. Dává ti čerstvou mánu z nebe, která je životem pro každého. Haleluja. Pán je vždycky věrný. Vždycky je věrný. Když se někomu zavážíš a něco slíbíš, tak to splní. A nauč se s těma ústama, když něco slíbíš. A maker doprava doleva, já nevím. A nazvi to nějakou modou. Uvidíme, co Pán. Uvidíme, až Pán mi to ukáže. Zpamatuj se. On už ti to dal. On ti to už ukázal, on ti zjevil svého syna, však žije v tobě. On tě nevyvlečel. On s tebou nepromlouvá. S každým má vztah Bůh. Proto, kdyby ne, tak byste tady nebyli. S každým. O každým z vás ví. O každém smýšlí tak, jak smýšlí o Kristu, o svém synu. Tak vás vidí Bůh, protože vás miluje. Jeho láskou. Jeho spravedlností, ale než domů dorostem, potřebujeme být poslušný, věrný, podřízený. A když něco řekneme, tak musíme stát na tom slově. Amen. Protože pak nemáme výsledky. Poslouchej. Pak tvoje ústa mluví co? Je tak zlehka a jde se modlit nic. Tak to slovo je jak vítr. Není tam síla, není tam moc. Proto ti dávám rádu, bratře, když něco slíbíš, dodrž. Když něco řekneš, jdi si za tím. Nenech se zastavit, protože nepřítel tě vždycky bude chtít zastavit. Vždycky tě bude chtít oklamat. A zastavit, protože on nemá rád víru. Amen. On nenávidí lidi, kteří jsou zapálení a kteří bojují dobrý boj víry. On vždycky chce tak oklamat, tak tam ukeří. Teď jsem se modlil a čekám na Boha. Co udělal Pán? To je takový náboženský, víš? Ten, kdo toto říká, no už jsme se modlili, tak počkáme na Boha. A Bůh ti tady všechno dal. Je to v tobě, ty už to máš. Akorát co chce, tady mysl. Mysl, aby si měl obnovenou, aby si chápal a rozuměl. Kdo jsi v Kristu Ježíši. Že už nejseš Renek, Petr, Pavel, ale už jsi nové stvoření. Nový druh, který volá Abba Otče. Abba Otče. Já chci chodit po vodě. Chci chodit po vodě. Haleluja. Yes. Amen. Kde ta jdu k vodě, tak se to dá. Církev, Bůh je úžasný a má s každým plán. Amen. S každým má plán. Iziáš, pojďme tady kousek číst. 8:13-14. Dosvědčujte svatost Hospodinovou, zástupu jeho se bojte a strachujte, vám bude svatý. Ještě jednou, dosvědčujte svatost Hospodinovou, zástupu jeho se bojte a strachujte, vám bude svatý. Budeš-li sloužit tomu, koho se bojíš, bojíš-li se Boha, budeš poslouchat Boha. Pokud se bojíš lidí, nakonec budeš naplňovat lidské představy. Nikdy se neboj člověka, kdo mluví, co reptá, kdo pomlouvá, kdo tamten, co tamten. Nedívej se na nich. Nedívej se na nich. Víš
co? Tě vždycky požehná to, co o tobě říká tvůj otec. To ti dá vždycky sílu. Dá ti vždycky naděj. A dá ti vždycky odpověď. Vždycky. A nenechá tě na jednom místě sedět 20 let, když mu budeš poslušný. On tě vyvede. On tě... Já nemůžu sedět jenom tak a čekat, až mi něco řekne, jo, můj nadřízený, pastor. Už ve mně to hoří a bubla a musí to na to, co chce. My nechceme být poslušní Pánovi. Tam nečekejte, až co udělá hlavní vedoucí, ale dívejte se vždycky to, co vám říká Bůh. Konejte dílo, však uvidíte zázraky a dobré věci. Konejte dílo, buďte konateli, nejenom posluchači. Jenom poslouchaj, kaj se šere. Však my to víme, amen, Janas. Ale skutek víry nikde. Protože víra, víte co? Já jsem musel spát, protože tady se píše v Jakubovi, že i démoni mají víru. Co? Oni mají taky víru. No, oni mají taky víru, ale tak se třepou. Taky mají, ale třesou se. No ale my nemůžeme být takoví, že se bojíme, když nám Bůh něco říká. My máme být odvážní, bohabojní, lidi, ne? Jak si zpívala ta chvála? Každé zaslíbení. Komu patří? Já myslel, že jenom pastorovi. Spolíhejte se na Boha. Celým srdcem. Celou duši. Na něj se spolíhejte. Na něj upřijte zrak. Vybudujte se a buďte mu poslušný, věrný. A pokorného srdce to Pán povýší. To Pán povýší. Ale vidím, že to stačí takhle z pastora. Šlo by to dál, ale já nevím, jak ty čas. Jo? Dobrá. První Petrův 14:17. Jako poslušné děti nedejte se opanovat žádostmi, které ve vás ovládají předtím v době vaší nevědomosti. Jestliže vzýváte jako otce toho, kdo nestranně soudí každého podle jeho činu, v bázni před ním žijte dní svého pozemského života. V bázni. Kop tam, protože to mám napsané svou rukou. To jsou moje zápisky, které si číně píšu a v bázni před Hospodinem vždycky. Tu bázeň, víš proč ta bázeň? Protože ta bázeň má svůj charakter. To není, že jo, já bojím se. Bázeň před Hospodinem je přestávám krást. Bázeň před Hospodinem znamená nenávidím hřích. Bázeň před Hospodinem je, že všechny lži a podvody nestáším. Nemám s tím nic společného. To je bázeň před Hospodinem. Že cokoliv on řekne, já to činím. A z lásky k němu. Že ho miluju. Že ho naslouchám. Haleluja. Je to to, že to, co je pro něj důležité, je důležité i pro nás. To je ta báze před Bohem. Je to, co se líbí Bohu, líbí se i nám. A děláme to, co se líbí Pánovi a přijímáme to do svého života, nejenom ve sboru, ale i doma. Protože mnozí dělají jenom to, že tady jsme svatí a just avri a imar bezbaren, oškeren, nadávají, nepomlouvají, tak tohle bázeň před Bohem není, však on je v tobě. Tak co to je za bázeň? Vem si, že jednou si před tím slovem stoupíme všichni. Proto zavřeme ústa a neretejme, jak ty v Egyptě, který neustále reptali a furt se dívali tam dozadu. Ani jeden z nich nedošel, ani Mojžíš. Jenom Jozua a Káleb, tyhle dva. Je to silné, bratři. Bát se Boha znamená nenávidět žít, bát se Boha znamená
nenávidět nespravedlnost. Nespravedlnost, když se ti děje v práci třeba. Kdekoliv, nespravedlnost. Tam ten bratr, nebo tam ta sestra, toto, tamto. Bojíme se Boha, lidi. Nestrácejme tu bázeň, úctu, respekt. Úctu, respekt k tomu, že nenávidíš hřích. Nenávidíš hřích, to je bázeň svatá, která pak může přijít Bůh ke svému lidu, který je stravující oheň a může se tady projevovat svý síle, svý moci. Když bude naše srdce pokorné, když naše srdce bude říct a volat k němu celým srdcem, tak on se projeví o své moci. Takže se vyhýbejte všemu zlu. Všemu zlu. Všem nástrahám, všem lečkám, všem podvodům. To je ta báze před Hospodina, že ty se bojíš dělat ty věci. Že ty už nechceš dělat tady to. Že to chceš tak, jak Bůh chce. Spravedlivý život v Kristu Ježíši. Ve víře. Haleluja. Haleluja. Jo. Sláva ti, Pane. Slyším, co najdu tady a končit. Sláva ti, Pane. Haleluja. Sláva ti, Pane. Bůh vidí každé lidské srdce, který přebývá a ver si to, že on nepřebývá nikde nahoře, přebývá tam nahoře, ale přebývá v tobě dole. A potřebuješ nařídit si tu, jak to mám říct, ten směr na Ducha Svatého, aby si rozuměl a chápal, co on od tebe vyžaduje, protože on se v tobě chce oslavit. A chce ti přidávat, chce vylejvat, chce dávat nové věci, nové směry. Aby si mu byl ve víře poslušný, protože víra se nebojí. Pochopil jsem, že víra se nebojí, že nemá strach. Amen. Víra je odvážná. Amen. Ona nedělá kompromisy, ona si jde za tím, co je, co ví, čemu rozumí. Zatím si jde. A když si Boží dílo, stavba Kristova, ty si ta cíla k tomu budování. Že Bůh tě potřebuje a chce si tě použít. Chce si tě použít, kdekoliv jsi. Kdekoliv jsi, chce si tě Bůh použít. Kdykoliv. Jenom buď poslušný. Hledej ho celým svým srdcem. Tuž po poznání Boha. Víc než po poznání lidí. A on ti všechno přidá. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl předat. Moc požehnané slovo. Děkuju. Já nebudu zdržovat, já pozvu dalšího, jenom chci říct takovou jednu věc, protože Renda tady kázal o víře. A jenom co bych chtěl říct, nevím, že bude kázat pastor, ale co tak věřím a Brno ví, že to učím, že jedna taková věc, co se tak děje, takové nepochopení v křesťanství, a věřím, že do toho musíme dorůst, že řeknu to tak jednoduše, víra není přání. Ještě raz zopakuju. Na mnoho křesťanů žijou takhle, že já bych si tak přál, nebo bylo by dobré, nebo jo, já tak, jo. Ale to nestačí. To není věří Bohu. Jo. Takže třeba uděláme jednou i na víru, nějakou konferenci, ale doopravdy víra není jenom nějaké křesťanské přání. My potřebujeme, že toto všechno se dosahuje vírou. Amen. Děkuju. Takže doufám, že my všem. Amen. Já teda nebudu kázat přímo o víře. Já jsem nějak si nepřipravoval nějaké slovo, nemám nějaké slovo z nebe, určitě nemám. Mám takové slovo, které mi přišlo, že bych mohl kázat, ale nemám nějaké slovo přímo od Pána, že mi Bůh dal dneska slovo přímo. Ale věřím, že vás to požehná, věřím, že se vás to dotkne a věřím, že je to požehnané slovo. Drahý nebeský Ježíši, já tě chválím za tento čas a děkuji ti, že můžu kázat tvé slovo, že můžu přinášet
přinášet tvoji pravdu i na tomto místě, Bože. A tak tě prosím, aby si jednal, Duchu Svatý, s každým jedným, aby se dotýkal skrze svého slova, Pane Ježíši, aby tvá moc, Pane, se uvolnila, aby, Pane, skrze tvé slovo, Pane, každé otrocké jho padlo, Pane, v životě, Pane, každého jednoho na tomto místě. A já ti děkuji, že můžu být součástí tvého plánu, Pane Ježíši. V tom mocné jméně Ježíš. Amen. Amen. Haleluja. Víte, já strašně rád mluvím o božích generálech, protože rádi sleduju boží generály. A jednoho z božích generálů, koho mám rád, byl Smith Wigglesworth. On žil takový ten úplně ten svatý a čistý život, takový ten oddělený opravdu. On žil takovým životem, že prostě on neměl, jak kdyby on sice žil na zemi, ale jak kdyby nežil. Takhle jsem o něm četl a to jsem se od něho dozvěděl. Další taky boží generál je Leslie Sumrall a on tam mluví o Smithu Wigglesworthovi, jednu takovou věc a to mě zasáhlo a je to pořád ve mně. A jo, ano. A tento Leslie Sumrall byl jeho přítel, opravdu velký jeho kamarád a tento Leslie Sumrall on měl rád noviny, prostě četl noviny a on šel k němu jako ke svému kamarádovi a Smith Wigglesworth mu řekl jednu věc, no jestli chceš tady s týma novinama jít ke mně domů, tak ani nechoď. Já tě tu nepustím. A víš, dneska my bychom řekli, že to už je bláznoství a já vím proč, protože jsme nedošli do té úrovni. Nejsme v úrovni. A dneska se dá, proč nejsme v té úrovni? Proč? Proč nejsme v té úrovni, když jsme třeba, já nevím, dlouholetí křesťané, třeba příklad 30 let. Jsou i služebníci, kteří jsou 30 let. Víte proč? Protože převládá tělo, mi Pán řekl, v našich životech. Proto se nemůžeme dostat do té úrovně, kde byli oni. A i pro nás, jako křesťané, jsou určité duchovní věci bláznoství. A pro Smitha Wiggleswortha to nebylo bláznoství, on říkal, běž pryč, když jsi můj kamarád, tady nepůjdeš s těma novinama. Tady je jenom čistě čistota. A pak se nediv, že skrze Smitha Wiggleswortha přikázalo vzkříšení a takové věci, že on řekl tomu, co neměl nohy, co měl ty pahily, běž do obchodu, kup si boty a dorostou ti nohy. On šel, koupil si s pahylama boty a dorostly mu nohy. Takové věci dělal Smith Wigglesworth, že? Proč? Protože v jeho srdci, v jeho životě byla jasná čistota. Čistota. A víte, on znal Boha a u mě to byl přímo boží muž. A já si rád z něho beru příklady z tady tohoto božího muže, jako Smith Wigglesworth. Protože víte co, u něho nepřepladalo tělo. On věděl jasně, co je svět a věděl jasně, co to je Bůh. On to jasně viděl, církev. A věděl, na co říct ne a na co říct ano. I dokonce ani noviny nemohli přijít do jeho domu. Já říkám, na rovinu řeknu i sám na sobě, ani já v této úrovni nejsem a nedokázal bych někomu říct, nenos mi tady noviny, to se přiznám. To se přiznám, že v této úrovni nejsem, ale beru si z toho příklad. Víš co, už teď o mě říkají lidi, že jsem zákonník a to nic nedělám. Jako, co ti mám říct, už teď o mě říkají, že jsem zákonník a teď si vem, kdybych toto dělal. Tak jsem co potom? Blázen přímo. Že? Ale víte co, tak jak kázal Renek, že on řekl jednu věc, buďte blázen pro Krista. A mě to jenom potvrdilo, že prostě to řeknu i já a je dobré být blázen pro Krista. Až tak, že dělat takové věci. A víš co, možná, že ti lidi nebudou mít rádi, protože Smith Wigglesworth, tam není napsáno, že měl hodně přátel. On byl úplně oddělený. On neměl přátele žádné, protože víš co, já věřím tomu, že i lidé se mu vysmívali, i možná církve, i možná pastoři, ale jemu to bylo jedno. Jemu to bylo jedno. On věděl církev, co má dělat, proto, aby Boží slovo se uplatnilo, manifestovalo, aby Boží slovo jednalo. On věděl, co má dělat církev. A on věděl, že když toto nebude dělat, tak ani to nebude fungovat. A můžeme tady kázat od rana do rana o víře. Je dobře kázat o víře, to je úžasné, víra. Ale církev my potřebujeme vstoupit do čistoty a svatosti. Svatost, čistota jde ruka v ruku s vírou. To jinak nefunguje. Takže všechno jde ruka v rukou. Ale to jsem jenom řekl na začátku církev o Smithu Wigglesworthovi, protože on je můj takový vzor a beru si. Samozřejmě Kristus je pro mě vzor, ale boží mužové, kteří byli kdysi, od nich si taky můžeme brát církev určité věci, určité moudrosti a určité věci, které oni dělali, i my můžeme dělat. Oni církev možná neznali kdysi, tak boží slovo. Oni nebyli nějací úplně velcí kazatele, když se dívám. A neměli takové zjevení, jak dneska my máme zjevení. Ale církev skrze nich se projevovala boží moc, že lidé stávali z mrtvých. A víte co, někdy je jeden zázrak víc, než 150 kázání. Já řeknu, když tady se stane jeden zázrak nějaký velký na tomto místě, tak tato církev bude plná.
tato církev bude plná. Proč? Protože skrze zázraku přicházeli lidé a církve měli plné. Ale dneska, že my jsme zase v takovém období, že nevstoupili jsme do úrovně takové víry a zázraku a že jenom kážem třeba. A víte co? Ježíš i kázal a i se skrze něho dělí zázraky a divy. A to je církev, do čeho dneska musíme vstoupit. Amen. Amen. Haleluja. Já budu kázat církev dneska z Jeremiáše, jestli můžeme jít do Jeremiáše. Nebudu kázat církev nějak dlouho. Jeremiáš 1. Amen. Každý to známe, církev, tuto pasáž, ale já jsem něco na té pasáži viděl. Jeremiáš 1 a budeme to číst od 4. verše. Stalo se ke mně slovo Hospodinovo, dříve, než jsem tě vytvořil v životě matky, znal jsem tě. Dříve, než jsi vyšel z luna, posvětil jsem tě. Dal jsem tě pro národům za proroka. Tady bych skončil. Tady je církev napsáno vlastně o Jeremiášovi, o prorokovi Jeremiášovi a Bůh tady mluví, samotný Hospodin mluví, že vlastně už v luně matce je napsané, ho posvětil Jeremiáše. Co to znamená posvětil? Oddělil. To znamená, že Bůh nás už odděluje pro jeho plán v luně tvé matky. On už ví v luně tvé matky, co máš pro něho dělat. A Jeremiášovi řekl, že ho oddělil jako proroka. Už ho znal a už věděl. A já věřím tomu, že církev každý, kdo tady jsme dneska, jsme oddělení pro nějakou službu a pro nějaký plán. Amen. A já se tě zeptám, když ho oddělil pro tu službu Jeremiáše, když Bůh tě oddělil v luně, musí se to stát církev nebo nemusí? Nemusí, přesně tak. Nemusí se to stát církev. I to, že to Bůh zaslíbil, i to, že tě oddělil, to neznamená, že se to musí stát církev. Dívej se, já tady připomenu Josefa církev. Josef měl sen. A Bůh mu ukázal skrze ten sen, co má ve svém životě dělat. A jaký dar mu dal Bůh. A on mu to ukázal ten sen, že se mu dokonce bude klanět i slunce, jeho bratři. Ale víte co, 13 let se to nenaplnilo. Spíš opak. Spíš se naplnil opak. A to je to, že byl ve vězení. A víte co, já se dívám na Josefa, on ani jednou nezareptal. I přesto, že se stal opak toho, co mu ukázal Bůh. Tak Bože, ty jsi mi ukázal, že se mi budou klánět a přitom já se kláním ve vězení. Dělají mi samé naschválí, moje bratři mě chcou zabít a ty jsi mi ukázal, že se mi budou klánět. A víte co? Já se tě zeptám, kdyby Josef neprošel tím procesem správně tak, jak měl, mohl by být druhým vládcem, tím největším po vlastně faraonovi? Ne. On ti musel církev projít. Někdy Bůh ukáže Boží plán a víme, že to je od Boha. On to ukáže, ale jsou ještě překážky v tom, které musíš projít, aby se ten Boží plán naplnil. Ale víte, co dělají naše fyzické oči a tělesné? To nebyl Boží plán. To není Boží plán. Proč? Protože jsme v těle. Jsme v těle a tělo převyšuje, proto říkáme, kdyby to byl Boží plán, tak to tak není. Ne. Právě jestli je něco Boží plán, tak něčím musíš projít v církev. Většinou to tak bylo u všech služebníků, kteří sloužili, museli projít. Apoštol Pavel byl 14 let oddělený církev. Potom řekl, Bůh, teď musíš jít sloužit. Takže církev, nedívej se na to, že ty víš, co máš třeba dělat ve svém životě. Ty víš, koho ti Bůh poslal. Ty víš, co máš dělat. A Bůh ti to už dal. Ale to neznamená, že se to hned stane tendencí. Můžeš projít nějaký čas, ty potom uvidíš v tom Boha. Víte, církev, já jsem prošel určité věci a dneska vidím v určitých věcech Boha. Bůh mi na začátku ukazoval věci, které do mého života chce dát, ale já jsem je neviděl. Já jsem viděl opak. Já jsem viděl to, že jsem si musel platit své dluhy, že jsem byl úplně mimo. To jsem viděl ve svém životě. Ale církev, to, když jsem prošel s tím správným a čistým postojem v srdci, pak jsem to ve svém životě mohl vidět. A další věc, Boží slovo říká, že to, co člověk zaseje, to sklidí, víš o tom? A to církev 100% funguje tady tato oblast. Toto jsou principy Boží,
který si mnoho lidí a mnoho křesťanů neuvědomují církev. Poslouchej, to je fakt vážné. Pán mi dneska celou dobu říkal, to, co zaseješ do duchovní oblasti, to 100% sklidíš, ať chceš, anebo nechceš. Když pokání církev, mi Pán ukázal, je jedna věc odpuštění. Ale to, že uděláš určité věci, to sklidíš církev. Mi Pán ukázal. Takže všechno, co zasejeme, to sklidíme církev. A proto, když mi Pán ukázal to, co si všechno zasel, dneska můžeš vidět ve svém životě. To, že jsi dneska tam, kde jsi, je proto, že jsi před 2 rokama zaseval věci, které nebyly správné. A když jsi na tom dobře dneska, tak jenom proto, že jsi zaseval dobré věci. Tak to, co jsi zaseval v minulosti, vidíš dneska, církev. A já ti dneska něco poradím. To, co budeš zasevat od této doby, to zase uvidíš za 3 roky. Víš co, někteří křesťané říkají, mi to je fuk, ať zasevám, co chci. Co přijde, to přijde. Ne, církev. Já si moc dobře uvědomuji, že když to zasejí, já vím, že to vyroste, církev. Já už to vím, církev. A víš co? Já řeknu tak, a jestli jsem zasel nějakou špatnou věc, tak já se teď budu snažit zasevat dobré věci. Rychle budu zasevat dobré věci, církev, aby vyrostly dobré věci v mém životě. Amen. A buď i ty moudrý, žehnám ti to, aby si prostě přijal to dobré. Mám sucho v kuse furt. Říkali jsme si, církev, že ne všechno, co Bůh řekl a započal, anebo co Bůh, když je oděk, že se to musí stát, protože dívej se, Adam a Eva plánovali vylepšení svých schopností. Chtěli znát církev dobré i zlé. Výsledek, jaký byl výsledek církev? Uvedli svět do hříchu. Ale Bůh měl plán na Adama a na Evu jaký? Aby žili věčně. Aby nezřešili. Aby naplnili Boží plán. Ale Adam s Evou to minuli. Proč, církev? Pro jejich neposlušnost minuli Boží plán. Takže to, co Bůh započal, to, co Bůh chtěl, se přesto nestalo, církev. Takže Bůh určité věci chce ve tvém životě, ale pozor, oni se nemusí stát ve tvém životě. Nemusí. Takže nemyslí si, že to, co ti Pán ukázal před 5 rokama, že se 100% musí vykonat. Nebo musí být ve tvém životě. Ty si to zapříčinil, že se nestaly. Ty si zasel určité věci a proto se nestaly ty věci ve tvém životě. Ty si to zastavil, Bůh to nezastavil, církev. Bůh to, co naplánoval pro tvůj život, chtěl dokonale připravit pro tebe a pro tvoji rodinu. Ale kdo to zastavuje, jsme církev my. Protože jsme nepochopili duchovní principy ve svém životě, jaké jsou. Víte o tom, církev, tak jak jsou zákony tohoto světa a ty a já je musíme dodržovat. Jsou i duchovní zákony a duchovní principy, které ty a já musíme dodržovat, církev. A pokud je nedodržuješ, vždycky uvidíš následky a důsledky, církev. Vždycky. Za tu dobu, co chodím s Pánem, církev, tak to vidím. Jak na křesťanech, tak na mé rodině, tak na mém životě. Že pokud nerespektuju tyto principy, tak duchovní, víš co, zákon existuje. A tento duchovní zákon, církev, když to říct, je mnohem důležitější než tento zákon. Víš, mnozí se bojí tohoto zákona. A když neudělám to, a když udělám to, tak ty o mě zavřou, já to radši nebudu dělat. A víte, co ten strach je donutí? Mají tak strach z tohoto zákona, že radši neudělají nic. Ale z duchovního zákona lidé a křesťané nemají moc tak cítit. Nemají. A víte proč? Protože znova říkám, tělo převládá církev. Tělesnost převládá v našem životě, proto církev nejsou pro nás tak duchovní ty zákony silné a neobáváme si jich. Já ti poradím dneska, měj z duchovních zákonů strach, ne tak ze světských. Samozřejmě dodržuj světské zákony, to říká Římanům 13:1. Ale víš co, pro mě jsou duchovní zákony mnohem důležitější, církev. Mnohem důležitější, opravdu. Ale říkám, pro mnohé budeš blázen. Já ti žehnám, aby si došel do takové úrovně, aby si řekl jako Smith Wigglesworth, nechoď mi tady s novinama, sláva Bohu. Víš co, já budu jeden z těch, který se ti nebude smát, určitě ne. To, že jsem nedošel tam já, se nebudu smát druhému, církev. Ale vím, že to jsou dobré věci, církev. Víte, církev další byl takový, Lot plánoval, že se usadí v úrodné zemi a my víme, že Lot se usadil v Sodomě a Gomoře a víte, když jsem to studoval, tak u Sodomy a Gomory tam církev se dávali vydělávat velké peníze, podnikání a tak dále. Proto vlastně Lot
Lot vlastně se proto rozhodl jít tam, protože viděl úrodnou zemi. Viděl, že se tam dají udělat peníze církev. A proto říkal Lot, jdu tam na tamtu stranu. Já jdu tam. Výsledek nakonec církev jaký byl, že tak si zachránil svůj život. Výsledek byl takový, že si tak zachránil svůj život. A co ještě? Následek toho všeho bylo, že toto on dělal a zasel. Bylo co? Že jeho vlastní dcery se s tím vyspali. Je tak? Dívej se církev následky toho, co uděláme, že špatné rozhodnutí. Pokud není Pán a ty sám se rozhodneš pro nějakou věc, kterou si myslíš, že je dobrá církev, čas ujde a ty potom vidíš ty důsledky a následky ve svém životě. Tak jako Lot. Lot, který měl bohatství, který měl všechno, ještě přesto chtěl více a ještě se nedíval na Boží plán, ale díval se na svůj plán, který měl církev. Otevřeme si církev Přísloví 14:12. Přísloví. Ano, Přísloví 14:12. Amen. Někdy se člověku zdá cesta přímá, ale nakonec přivede ke smrti. Ano, církev, někdy se nám zdají ty cesty a to, co děláme, velmi dobré, velmi přímé, ale víte, co je napsané, že nakonec vedou ke smrti. Církev, já věřím tomu, že můžu to udělat i tak, že takové ty duchovní smrti. Nebudu mluvit té fyzické smrti, protože věřím tomu, že kolikrát jsme se špatně rozhodili a neumřeli jsme. Ale tak věřím tomu, že ty špatné cesty většinou je to, že můžeme duchovně umřít církev. A já ti dneska řeknu jednu věc, církev, čemu já věřím. Pastor Oskar jednou řekl jednu takovou věc, že my si myslíme křesťané, jak žijeme v duchu. Ale ukázal takový kruh a ukázal, kolik žijeme v duchu a kolik v těle. A když ukázal ten poměr, kolik žijeme v těle a kolik v duchu, tak říkal pastor, skoro žijete furt jenom v těle. Víš, a člověk nebo křesťan si myslí, jak vidí do duchovní oblasti, jak vidí ty správné cesty Boží, že tak a tak a tak, a potom najednou vidí ve svém životě pad. Protože to nebyla cesta Boží. Ale byla to cesta, protože žijeme v těle. Církev, člověk, který nežije v duchu, vidí kolikrát špatně ty věci. Opravdu. A já si to církev uvědomuji, tady tyto věci, že člověk může, je napsané, Efeským 1:17, že modlím se, abyste viděli tím vnitřním odsvíceným zrakem, jaké naději jsem vás povolal a jaké dědictví a bohatství na tebe ve slávě. A tam je napsané, že on se modlí, apoštol Pavel, aby jsme viděli tím vnitřním zrakem. Co znamená církev vnitřní zrak? Tak, aby jsme viděli duchovní církev. A můžeš vidět duchovně, pokud žiješ v těle? Jak můžeš vidět duchovně, pokud žiješ v těle? Ty si myslíš, že přečti si 2krát Biblii, pomodlíš se 3krát a vidíš duchu? Církev ne. Jestli by to tak bylo, tak Smith Wigglesworth by nečetl celý den. On měl 15 minut, ty nečetl. On řekl, zastavte celý vůz, zastavte, protože jsem 15 minut nečetl. Okamžitě buďte ticho, já si musím něco přečíst. Proč by takhle Smith Wigglesworth a další boží generálové jednali, pokud by nám stačilo pomodlit se, přečíst si slovo a jsme v duchu? Já říkám, dneska mnozí z nás se mýlí. Já neříkám, že jsme jenom v těle, že někdy jsme i v duchu. Někdy ale řeknu. Víš, kdy budeme v duchu? Církev? Až budeme s tím trávit čas, až budeme nekompromisní. Nekompromisní, až budeme církev, až budeme ti, kteří ukážeme jasně na svět a hřích, pak budeme se přibližovat žití v duchu církev. Amen. Až pak církev. Ale nemyslíme si, že žijeme v duchu, pokud vlastně nám je jedno, co se děje. Nejsme takový ostrý, nejsme takový nekompromisní. A pak chceme dělat divy, znamení a zázraky. To nejde. To nejde, to nefunguje, církev. My to chceme, tlačíme to a nic. A nic.
Já se ti zeptám, proč mnozí kdysi za doby božích generálů, oni měli službu, oni přišli dopředu a lidé byli uzdravováni automaticky. A lidé, každý týden bylo plné shromáždění, protože jim se to líbilo, oni chtěli být uzdravení. A víš, dneska my jsme letniční církev, je tak? Jsme letniční církev, která tady a charismatická. To je to, že rádi se modlíme, chceme, aby byli lidé uzdravováni, ale víš co, já musím dneska říct velkou pravdu. My jsme to přestali dělat. My to přestali dělat. A víte proč? Já vám řeknu pravdu dneska církev. Protože potřebujeme žít v duchu, nefunguje to. Ano, křesťanská mise, my máme slovo, Bůh nám obdaroval moudrosti a slovo je velmi důležité. Křesťanská mise je díky Bohu za ní, protože káže pravdu. Přináší pravdu. A toto je ještě důležitější. Ale víte, co ještě nám chybí, co Bůh ukazuje? Zázraky, divy, znamení, že lidé budou uzdravováni. Víš, ale člověk, pokud je v těle a pokud nevychází tyto věci a nejde mu to, tak člověk se ani nechce modlit. A teď říkáš, o kom mluvíš? No já mluvím konkrétně o sobě. Já mluvím o sobě, já nemluvím o jiným pastoru, protože já nevím, jak jiným pastorům to funguje. Ale říkám, kolikrát mi to nefunguje, tak říkám, na to kašlu, nebudu se modlit. Vidíš? A to je jenom proto církev, že my potřebujeme více se dostat do ducha. Pochopit, co Bůh po nás chce, církev. Dívej se, apoštol Petr, jeho syn uzdravoval církev. A víte proč? Jak to, že on šel až za hranice toho, co nedělal ani Ježíš? Ani Ježíš to nedělal. Ale dívej se, co tam říká Boží slovo, 14. kapitola 1. A budete činit větší zázraky. A dívej se, apoštol Petr to pochopil. Když já budu dělat větší zázraky, tak bude uzdravovat ten stín. Vidíš to? A toto my potřebujeme, víš co? Do toho vstoupit a pochopit to církev, že církev to potřebuje tyto věci. Církev potřebuje, aby se děly tyto věci v církvi, znamení, divy a zázraky, aby jsme se tomu nebáli, církev. Aby jsme do toho vstoupili a šli. Otevři církev Genesis, to je první Mojžíšova. Genesis 6. Viděl Hospodin, jak se na zemi rozmnožila zlobůle člověka a že každý výtvor jeho myslí srdce je v každé chvíli jen zlý. Litoval, že na zemi učinil člověka a trápil se ve svém srdci. Řekl, člověka, kterého jsem stvořil, smetu z povrchu země. Člověka i zvířata, plazy i nebeské ptactvo. Neboť lituju, že jsem je učinil. Ale Noé našel u Hospodina milost. Církev tady je zajímavé a přemýšlel jsem dneska na tom ráno, že Bůh litoval něčeho, co udělal. To je zajímavé. Tam mi ukázal Bůh, že on má pocity, že on má city, že on má srdce. A litoval toho, protože viděl tu zlomůli, která se děje v lidských srdcích. A na jediného Lota řekl, toho si oblíbil. Proč jediného Lota? Protože Lot byl jediný, který byl církev opravdový a poslušný církev. Byl opravdový a poslušný. A víte co? Pán mi na to ukázal jednu věc, že člověk, který bude žít v těle církev, který bude žít v těle, nebude v Hospodinových očích dobrý. Je napsané, že tělo vede ke smrti církev. A člověk, který žije v těle, a víš co, já můžu tady dneska kázat, můžu být pastor, můžu být kolik chci, ale ten osobní život, ten osobní život církev, já potřebuji žít v duchu. Víte, co řekl Yonggi Cho? On řekl, že kázání je třešnička na dortu, že jo? To kázání, že já tady přijdu kázat, je třešnička, ale on říkal ten boj před kázáním 7 hodin na kolena. 7 hodin na kolenách církev před každým kázáním. 6 až 8 hodin, tak. On říká, tady to vůbec to kázání to už byla taková třešnička jenom, že se mohl požehnat lidi.
Ale ten boj církev, co je tam doma, tam, kde bojujeme proto, aby jsme žili v duchu církev, aby jsme byli ostří a pevní církev. Víš, já si uvědomuji církev jednu takovou věc silnou, že prostě člověk, pokud přestane žít v duchu, může přijít do také oblasti, že pro něho křesťanství, pastorační práce může být jako náboženství, jako jeho práce, jako jeho kariéra a tak dále. A proto církev, nejenom pastoři, i služebníci a všichni, kteří slouží, dávej si na to pozor, protože ten největší boj a ta největší opravdovost je církev tam, v tobě, tam doma, kde ty klečíš a voláš na Pána. Tam, kde ty buduješ svůj charakter. Tam, kde ty buduješ církev svůj život, aby byl pevný na Kristu církev. A co říká Boží slovo? Stejná církev, že strom se pozná podle ovoce. Strom se pozná podle ovoce církev. Stejně neskryjeme nic církev. Stejně Pán ukáže ovoce na tvém životě. Ukáž ti ovoce. Ukáž ti ovoce. Ukáž ti ovoce. 10 ovoce. Ukáž ti výsledky. A říkáš, počkej, já jsem ještě do toho nedorostl. Jak jsi nedorostl ještě do toho? Ukáž ti věci, které jsou ve tvém životě. Proto Pán říká, že všecko církev on odhalí, všechno skryté, ukáže. A víš co? Ty nevěříš, že je poslední čas? Já věřím 100% církev. Jsem si dokonce jistý, že je poslední čas. Vidíš to i v církvích. Vidíš to i na lidech církev. Že jsou poslední časy církev. A víte, co je nejhorší? Já ti dneska přečtu ještě 2 verše církev a budu končit. 1. Korinským 4:5. 1. Korinským 4. Ano. A dívej. Nevynášejte tedy předčasné soudy, až přijde Pán, osvětlí, co je skryté ve tmě, zjeví úmysly srdcí a tehdy každého ocení Bůh. Víte, tady Pán mluví o posledním soudu církev. Že víš co, on nebude soudit to, co děláme na církev, ale odkryje, co je v našich srdcích, poslední soud. A víte, co to je, co odkryje? On odkryje naše motivy, proč jsme určité věci dělali. Protože víš co, tak jak teď vypadám a kážu, řekneš, že požehnaný pastor, dobrý je. A můžeš to takhle říct i na jiné lidi. I třeba můžu říct na tobě. 20 let chodíš do církve, jsi požehnaný. Ale Pán říká, u posledního soudu ti to nepomůže. Já se podívám, co bylo skryté ve tvém srdce a jaké byly tvé motivy. Proč jsi dělal určité věci? Proč jsi chodil do církve? Proč? Jaký motiv tam byl? Proč jsi kázal? Jaký motiv tam byl? Proč jsi jezdil 350 kilometrů někde do církve? Jaký motiv tam byl? A víš, jaký jenom motiv obstojí církev? Jediný. A to je láska církev. Jestli tvůj motiv není láska, je jako duní církev a zvučí si zvon a můžeš od rána do večera kázat a může tu být zástupy. Bude ti to stejně k ničemu posledního soudu. Všecko ti bude k ničemu církev. Takže toto mi Pán jasně dal. Můžeš dělat, kolik chceš. Můžeš kázat, můžeš plakat, můžeš se plazit tady po zemi. Stejně ti to je k ničemu. Takže církev, co já potřebuju? A víš co? Ne, abych vypadal dobře, už chápu. Abych uměl dobře kázat, ale ten motiv, abych měl správný. Víš, protože Pán se mi vždycky ptal, ještě jsem nechápal a neznal jsem toto slovo, ale Pán mi vždycky říkal, když jsem jezdil do Zlína, do Vsetína, jezdím tam pořád. Proč jezdíš? A furt mi toto chodilo v autě, proč jezdíš? A já jsem potřeboval Pánu odpovědět. Já jsem potřeboval odpovědět, proč vlastně já jezdím a proč se namáhám. Takže církev, proč chodíš do sboru? Uvědom si ve svém srdci. Je to proto, že miluješ Pána? Je to proto, že miluješ své bratry a své sestry? Uchovej si ve svém srdci správný a čistý motiv. Proč určité věci děláš? Toto je to důležité. Ani nebude tak důležité, co děláš navenek, ale to, co je vevnitř. A potvrdíme si to ještě jenom jedním veršem. Římanům 2:16. Že to tak opravdu církev je. Římanům 2:16. Tak to bude podle mého evangelia v onen den. Bůh soudit lidská tajemství
skrze Krista Ježíše. Takže církev tady je přímo na tom, že Bůh bude soudit lidská tajemství, které jsou ve tvém životě, církev, jediný odhalí Bůh, ať jsou zlé, anebo dobré. Ty tajemství, které jsou v lidských srdcích, ví jediný Bůh a toto se církev všechno ukáže před soudem. A já ti chci dneska říct, církev požehnat tím, že nedělej to, jak vypadáš, to, co umíš, ale uchovej si správný postoj ve svém srdci. To si uchovej, protože toto je cenné před Bohem, církev. Toto je to, na co se dívá Bůh. Už chápeš, proč řekl Bůh? Ty se díváš očima, ale já se dívám do srdce. A toto, církev, je i na to vlastně jasný takový úkaz, že on se nedívá to, co člověk umí, to, co dělá. Protože víš co? Lidi mají dneska mnoho dobrých schopností. Umí dobře kázat, umí dobře zpívat, umí, když se postaví za kazatelnu, umí udělat dobré show. Toto všechno umí a jsou tyto schopnosti v lidech. Jak v romském národě, tak v českém národě umí toto lidi udělat. Ale stejně, jak Bůh říká, toto mě vůbec nezajímá. Já se dívám do srdce. A když se podíváš do Izajáše 1 od 13. verše, tak on říká, už se nemůžu dívat na to, jak zvedáte ruce. Už se nemůžu dívat na to vaše novoluní. Je to všechno pokrytecké. On říká, zakrývám si před váma oči. Vidíš to? Proč? Jak to, církev, když je viděl zvedat ruce v církvi? Dneska, když uvidím zvedat ruce v církvi, tak to jsou požehnaní. Ale Ježíš řekl, Bůh řekl, ne, já vidím jejich srdce. Já vidím a nemůžu se na to ani dívat už. Je mi z toho zle a špatně. A víš, co jiné je, když ty přijdeš do církve? A možná vypadáš, že nevypadáš nějaký, který má schopnosti, ale tvoje srdce, tvoje postoje jsou tak nádherné. Tvoje postoje a tvoje srdce je takové, že ty miluješ toho bratra, kterého vidíš. Že ty miluješ svého pastora, kterého vidíš. A tento postoj svědčí o všem, církev. Že tvůj postoj, tvá motivace je úplně jiná, církev. Takže církev chci, aby jsme si byli tady toho vědomí, aby jsme prostě nosili ve svých srdcích dobré, zdravé postoje, církev, aby jsme milovali jeden druhého, aby prostě, a to říkám, co Bůh započal v tvém životě, možná, že už se to blíží do tvého života, aby se to naplnilo, církev. Ale musíš možná projít některýma věcma. Žij, církev, nebo usiluj o to, aby si žil v duchu, církev, ne v těle. Protože jedině, když budeme žít v duchu, uvidíme duchovně, církev. V těle vidíš věci, kde tě to potom může přinést až dokonce ke smrti. Až ke smrti. A víš, jak je k té duchovní smrti. Že prostě ani nevíš a duchovně si mrtvý. Amen, církev. Takže Bůh vám žehnej. Jsem rád, že jsem mohl posloužit. Amen, sláva Pánu. Sláva Bohu, Bůh vám žehnej na tomto místě. Dáš mi 5 minut? Amen. Opravdu? Amen. Když jsem tak seděl a dívám se, co se děje teď momentálně v církvích, a tak mi Pán dal toto slovo a poslouchej dobře. A je třeba si to opravdu uvědomit, protože opravdu jsem vnímal, i teď, jak jsem byl v Ostravě, tak jsem vnímal, že přichází opravdu taká zvláštní doba na celou církev, kdy církev bude opravdu prozkoušena. A já vám říkám jednu věc. Já vám říkám jednu věc. Jenom opravdový vztah s Bohem vydrží a zůstane stát. Zvláštní přichází čas, Bůh bude muset vyplivnout. Protože bude muset oddělit ty, kteří opravdu stojí, a ty, kteří jsou vlážní. Proto je čas, aby se zvrátil celým srdcem. Já ti volám, aby se zvrátil, protože dneska jsem se modlil, aby Bůh navštívil církev, aby Bůh dotkl, aby Bůh obnovil církev, protože církev zvláštila, stávila se od Boha. Protože jsou leniví dokonce číst Biblii. Tady si hrajeme na křesťany a nejsme ani ve slově. 2 hodiny si na Facebooku a 5 minut si Biblii. A to ještě ani toto je moc. A tady si budeme hrát na křesťany. Poslouchej dobře. Toto je vážné. Toto je vážné. A já vnímám, jak Bůh nás chce varovat. Bůh nás volá do své přítomnosti. Odkrývá nám celou náruč. Já jsem vás nepřestal milovat. Já jsem stále s vámi. Ale nabraťte se ke mně celým srdcem. Roztrhněte svá srdce.
A vraťte se ke mně. Neboť já, Hospodin, jsem váš manžel, milující, kterým stále vás miluje. Vraťte se ke mně. Neboť on vidí dopředu. My nevidíme dopředu, ale on vidí dopředu lidi. Proto poslouchej dobře, celý týden mě tu ten verš provází. Celý týden nad jedním veršem přemýšlím. A víš co? Poslouchej dobře. První list Petrův 4:7. Konec všech věcí je blízko. Žijte proto rozumně a střízlivě, abyste byli pohotoví k modlitbám. Poslouchej dobře. Především mějte vytrvalou lásku k jedním druhým. Vždyť láska přikryje množství hříchů. Buďte jedni k druhým pohostinní a nestěžujte si na to. Já vidím jednu věc, co je velmi, velmi, velmi důležité. Rozumně a střízlivě. Já věřím tomu, že to je opravdu chodit v duchu. Být střízlivý a být vnímavý na Pána. Protože já vám něco chci říct. Ožralý člověk neví, co dělá. A tak ani tělesný člověk neví, co dělá. A myslí si, že je správnou cestou. Takže dávejme pozor, ať dojdeme opravdu tam, kde chce Pán. Proto dneska, já nevím, já to vnímám. Já to předám pastorovi, ale vnímám. A věřím tomu, že bude i odpolední služba, aby se zvrátil zpátky k Pánu. Kolik z vás jste přestali číst Bibli? Kolik z vás už nemáte, někteří máte telefony, a vůbec nemáte doma vztah s Bibli. Neznáte vůbec slovo. Víš co, kde to je to horlení? Kde to je to zapálení? Kde to je ta touha po něm? Kde se to ztratilo? Kde se to ztratilo? Přijdeme do církve, sedneme si na 2 hodiny, na 5 hodin a čekáme, odejdeme a žijeme si svůj život. To je všechno. A pak přijdeme do církve a děláme, Pane poženej, poženíme. A děláme, že je všechno v pořádku. Ale že Bůh vidí. Proto, víš co, je potřeba, aby se navrátil celým srdcem Pánu. Já tě volám mocné jménu Ježíš. A víš co? Víš, jak zjistíš, že opravdu já už budu končit. Víš, jak zjistíš opravdu, že už nejsi střízlivý? Jednoduše. Církev se přestala modlit. Na modlitbách, kdykoliv přijdou na konferenci, kdykoliv přijdou lidi na službu. Ale kolik lidí přijdou na modlitbu? 3, 4, 5 lidí? Amen. A doma se modlíš? Nevěřím tomu. Jestli nejsi ochotný jít ani do církve, tak ani doma se nemodlíš. Nejsi ochotný se modlit ani doma. Já tomu to věřím. A je potřeba se vrátit zpátky celým srdcem Pána. Pán želej. Já jenom Jarko, aby si věděl, že to, ty si mi něco takového říkal, ale jenom chci, aby si věděl, že toto není na základě toho, co jsi mi řekl, ale toto poznání, nebo jak to mám říct, mi přišlo, už delší dobu to mám a to jsem ještě nevěděl, co všechno se stane a tak dále. Ale dneska trošičku něco řeknu, protože už delší dobu mi Pán dával vidět jednu věc, co se děje. A už předtím, a já to chci říct i takhle, protože víte, že já nedávám živé, kdo mě znáte, já vůbec nedávám živé. Dneska, že je konference, tak to dávám. Ale měl jsem takové vidění. Pán mi něco ukázal, protože já miluju fotbal. Ale divili byste se, že co všechno Bůh může použít, i fotbal. A já jsem viděl, měl jsem takový obraz vidění, protože můj oblíbený tým je Real Madrid. A zase můj syn Samuel má rád hodně Barcelonu. A my vždycky do sebe děláme, on fandí Barceloně a Real. A říkám, díky, a co jim dneska dá Real? On říká, teď je nejlepší tato Barcelona. A pak se musel uznat, ano, Barcelona je nejlepší. Ale co ti chci ukázat? Já dneska vidím církev. Poslouchej, jakém stavu je církev. Jako fotbal. Jako fotbal. Každý má svůj oblíbený tým. Bo vidím na Facebooku. Jeden se dívá na pastora Petra, lajkuje, druhý se dívá na pastora Pavla, třetí se dívá na pastora Honzu, čtvrtý se dívá na Slovensko, na Milana Hamroska, pátý se dívá na Ruda Ferenc, čtvrtý pastor Oskar a všichni mají nějaké své týmy, nějaké své kluby. A lajkujou je.
A když jeden klub hraje špatně, tak mě to takhle pán ukázal. Já jsem byl zklamaný z Real Madrid, bo Arsenal jim naložil. A já jsem byl zklamaný a říkám, oni nemají dobré hráče. Oni musí udělat něco s tím týmem, oni musí vyměnit hráče. Ten Mbappé nic nehraje a tak dále, že útočník. Mbappé za všechno může nedal goly. A útočníci špatná obrana a tak dále. Umíme to hned posoudit. A tak někdy křesťané dívají se, když se někde něco stane, tak takhle to říkají, ten tým už není dobrý, už se na ně nebudu dívat, protože dělají tamto, tak si najde jiný tým. Tak teď říká, tak teď budu fandit Barceloně. Zůstala tam jenom Barcelona, ona je teď taková dobrá, ta Barcelona. A já jsem slyšel kázání, já jsem moc vděčný za to kázání leto. Já jsem ho poslouchal. Já jsem večer nemohl spát a najednou tam vidím kázání a vidím tam tebe, říkám, tak poslechnu si. A ty si řekla takovou jednu dobrou věc, kterou jsem viděl já, už delší dobu ji vidím, ohledně toho, co říkám, ohledně toho fotbalu. Tak ty jsi tam řekla teďkom, kdo je vaše taková celebrita? Je to Gomba, Marek Gomba, nebo pastor Ruda, nebo ten, teď už nepamatuju, kdo byl ten třetí, ale ještě, jo, pastor, myslím, tam byl, že? A přesně tak to vidím. Přesně. Že křesťané si udělali takové své celebrity, ale zapomněli na to, že největší, kdo tady má být vyvýšený, je Kristus. A to, když se vyhlásíte k Apolovi nebo k Pavlovi, tak to je váš problém, dobře vám tak. Aspoň vidíte, že Apollos a Pavel nejsou nic. Jsou to jenom služebníci, kteří zalevají a dělají to, co mají z milosti Boží, ale je tady Kristus a tomu patří sláva a chvála. A vy jste zaměření na služebníky a vyvyšujete služebníky a když se jim nedaří, zase o nich mluvíte špatně a tleskáte jenom ti, kteří jakože jsou dobří v vašich očích, tak to je takový duchovní fotbal, který hrajete, dobře vám tak. Konečně se stalo aj pastorovi Pavlovi, aj pastorovi Honzovi a keď se to stane každému pastorovi, abyste viděli, že jenom Kristus je stálý a pevný a že my všichni jsme tady jenom z milosti Boží. Amen. Z milosti Boží. Začněte vyvyšovat Krista v církvi a budete se mít dobře. Začnete zdávat chválu a slávu jenom Bohu, protože jenom On je stálý, pevný, věrný, svatý a dokonalý ve všem. Nehledejte dokonalost u nás u lidí. A přestaňte srovnávat služebníky a vyvyšovat jednoho a druhého stížovat. Protože všichni mají milost. Pokud zrovna vidí, že tady tento nic neudělal, tak se za něho modlí, aby tam vydržel. Pokud zrovna fandíš jemu, protože on je zrovna ten pastor a všude na internetech ho dávají, no tak to je sice krásné, sice hezké, dobrý, super, ale já to říkám jednu věc. Pokud není Ježíš vyvýšený, všechno zbytečné. Všechno zbytečné, márné. Takže prosím vás, z milosti Boží, já si to uvědomuju. A víš co, někdy já úplně to vidím, moji zkaženost, kolikrát jsem o tom kázal, a milost Boží. Vidím moji slabost a jeho moc. Takže, dívej, pokud někdo má spadnout, ať spadne. Pokud někdo má prostě zakopnout, ať zakopne. Pokud se má zjevit Boží milost, a naše nedokonalost a naše věci, to je správné. Správné, dobrý. Však nikdo nejsme 100% a perfektní. Teď nechci omlouvat nic. Jenom chci ti ukázat jednu věc, že pokud na toto se lidé dívají, vždycky budou zklamaní. Vždycky. Vždycky budete zklamaní. A já vám řeknu, ještě jsem neviděl pastora žádného, ani z Ameriky, ani našeho pastora, upřímně to říkám, žádného pastora jsem ještě neviděl, aby neudělal chybu, anebo abych nebyl já pohoršený z nějakého. Vždycky najdete pohoršení a chybu, když ji budete hledat. Takže hledejte Ježíše, modlete se za pastory, za služebníky, protože to potřebujou, jo? Nehrajme duchovní fotbal a buďme lidé, kteří tak, jak pastor Honza zakázal, potřebujeme chodit s duchem v těle. Pokud chceme vidět Krista a chceme vidět věci, o kterých on tady mluvil, tak potřebujeme začít modlit a vrátit se k Biblii, vrátit se ke Kristu, vrátit se k tomu, jak jsme byli si na začátku, k té horlivosti pro Ježíše, k té zapálenosti za Ježíšem, potřebuju tě, Pane, k tomu uvědomění si, že bez něho nic, a potom to bude dobré zase. Prostě tak to je pro každého z nás, amen. No, já jsem nevařil, neumím, ale já nevím, kdo to má na starost. Kdybyste mohli tam někdo poslat sem moji ženu, prosím vás, ať si do toho nepletu, bo doma mi potom naloží. Moja, pojď to trošku říct, jak to chceš, aby to nějak, jak jste se tam nějak domluvili.
No, uděláme každopádně teď přestávku, ale ještě tu jenom postůj trošku, jenom jsem tě zavolal a tě pak nehledám. Ještě bych jsem chtěl, aby jsme reagovali na to, co tu bylo kázané. A potom vlastně dáme takovou půlhodinovou přestávku a potom začneme vlastně večerní službu, ať se to nějak neprotáhuje, protože někteří se dál. Takže chtěl jsem jenom, aby jsme reagovali. Kdo nechcete, já nikoho nenutím, nejsme tady, aby jsme někoho tlačili, nutili, ale pokud ty víš, že Bůh tobě mluvil a potřebuješ s tím něco udělat, tak jak kázal bratr Renda, že neříkej, budu se ještě za to modlit, ještě uvidím. Ne, pokud Bůh tobě mluvil, už tobě mluvil. Tak už s tím něco dělej, že? Nemusíme čekat až zase do příštího týdne. Teď Bůh mluvil a teď je Bůh Bohem. Ne předtím, ne zítra, ne včera. Ne, teď je Bůh Bohem. A teď s tím něco dělej, s tím slovem, které k tobě Bůh promluvil. Takže pokud ti řekl číst pokání, nevím. Pokud ti řekl začni číst Biblii, pokud ti řekl, já nevím, modli se, cokoliv prostě, tak to začni dělat. Neříkej jenom, jak to bylo dobré slovo, ale prostě dobré je vtedy, kdy ho vezmeš, přijmeš do života a uznáš, Bůh je dobrý Bůh a začneš s tím něco dělat. Takže pojďme to udělat, takže já se pomodlím jenom a potom nemusíš dopředu tam, kde sedíš, tam mluv s Bohem. Řekni, Bože, nevím jak to ty děláš doma, já to říkám jednoduše, nesnažím se nic velkého duchovního, jednoduše přicházím k Pánu, Bože, odpusť mi. Toto je pravda, uvědomuji si to a potřebuji to činit pokání. Zůstaň jednoduchý, zůstaň obyčejný, to je nejlepší. Nesnaž se být jako někdo druhý, buď sám sebou. Že Otče svatý, ano, jsme na této konferenci z té milosti, Páne. A stále si tak uvědomujeme, Bože, že chybí v těchto časech, aby tobě byla dána chvála, svatý. A já se modlím sám za sebe, Bože, za tuto církev, kterou si mi svěřil, abych ji vedl. Činíme, Otče, pokání. A prosíme tě, aby si nám odpustil, pokud nějak, Pane, nešla sláva tobě, nebo nebyl si vyvýšený ty, Bože, Pane. Tak činíme z toho pokání, Bože. Já za sebe činím z toho pokání, Pane, protože nikdo není hoden přijmout tvoji slávu, svatý. Nikdo na to nemá, Bože. Veškerá sláva patří tobě, Pane. A my potřebujeme tvoji milost a děkujeme ti, že jsme spaseni, že jsme zachráněni, Pane. A děkujeme ti za to, Pane, že dneska máme z milostí možnost, Bože, slyšet tvoje slovo, rozumět, chápat a žít, Bože, Pane, tento život nový, který si nám dává. Tak k tobě přicházíme, Pane, a prosíme tě, odpusť nám, Pane. A je čas, kdy ty budeš vyvýšený ve své církvi, oslavený a budou se dít všechny ty zázraky a všechny ty divy a znamení a všechny ty věci, Bože, budou zjevné, aby si byl vyvýšený, aby lidé doopravdy viděli, že my jenom nemluvíme o tobě, Pane, někde, že jsi někde na obrázku, ale že fakt jsi vzkříšený Bůh, Pane, a že ty dneska jsi stále stejný a ty konáš, Pane, chceš konat. A tak prosíme tě, Bože, aby si stahoval svoji ruku, Bože, Pane, divům, znamením, zázrakům, aby si konal, aby si jednal, Pane. Modlíme se za to, Bože, a prosíme tě, aby jsme ti v tom nebránili, Bože, Pane, aby tvoje církev vstoupila do té úrovně v těch časech posledních, které ty chceš mít, Pane. A já ti děkuji, Bože, za to, svatý, že ty máš plán a že to není naše moc, naše síla, Bože, že je to jsou tvoje schopnosti, je to tvoje síla a tvoje moc. A já věřím, že v těchto posledních časech ty ji uvolníš, Pane. Ona bude, protože jsi to řekl, Pane. A já věřím, že všechno, co jsi řekl ve tvém slově, ty to naplníš, Bože. Ty máš moc, Pane. A tak tě chválím, Otče svatý, za tuto konferenci, Bože. Děkuji ti za ty, kteří slouží, že jsi dal slovo, aby jsme ho mohli slyšet, Pane. A mohli jsme ho vzít do svých životů. Mocné jméno Ježíš, amen. Já ti něco řeknu. Nechtěj hned skákat 3 metry. Dělej malé kroky a buď to věrný. Bůh posilní každý tvůj malý krok, který uděláš ve víře v něho. Každý krok poslušnosti, ty malé kroky, on je posílí, on je upevní. Nechtějme skákat hned. Buďme tam, kde jsme, neboj, Bůh nás posílí. A Bible říká, když Bůh dovolí, tak půjdeme dál. Bůh musí dovolit. On musí říct, je čas jít dál. Tak, jak jste slyšeli. Když Bůh mluví, jděte, nestůjte. A když Bůh mluví, stůj, tak radši stůj. A nechoď bez něho. Amen. Dobré, takže moja můžeš už. Pojď si to nějak říct, co, jak máme tu přestávku akurát, tak nějak zhruba stačí půl hodiny na občerstvení, na to jídlo a potom bychom začali tu večerní službu, jestli tak stačí? No? Tak jo, Pán Břehe, já jsem jen chtěla říct nám brněnskému sboru, aby jsme nechali návštěvu
A prosím vás, vy maminky, které vlastně budete dávat dětem jíst, tak ať papají tam u vás, ať nelítají tady po celé té místnosti a tak, jo, takže normálně prostě jim dejte najíst, klidu a tak. Budu se modlit. Dobrý? Stačí. Oče svatý, žehnáme, Pane, toto jídlo, žehnáme toto společenství během té půl hodinky, Pane. Děkuji ti, Oče svatý Boží, že se, Pane, naplní i jídlem, Pane, a že si tak popovídají v klidu, Pane, a já ti za to děkuji ve jménu Ježíše Krista. Amen.